Milí přátelé, dostal jsem chuť na domácí buchtu. Bohužel nemám u sebe v kanceláři troubu. Mám tady pouze plynovou bombu s plynovým vařičem. Tak jsem použil pečenku. Je to něco jako remoska, akorát, že je to na plynový vařič. Upečete v tom cokoliv, buchtu, maso, jo, stačí obyčejná plynová bomba, obyčejný plynový hořák. A krásně se vám v tom upeče a nepotřebujete ani troubu. Nakoukneme pod pokličku. Pěkně se vám to peče. Jo, nakoukneme ze spoda. Obyčejná plynová bomba s obyčejným starým vařičem z vyklízečky. Obyčejná stará komunistická pečenka z vyklízečky. Lžíce z vyklízečky. Ve výsledku i ta původní bomba byla z vyklízečky. Zajista už je samozřejmě měněná na benzínce, že jo. Bohužel to má akorát takový kulatý tvar, jo, že prostě, když chcete píst buchtu, tak prostě budete mít buchtu ve tvaru bábovky, no. Bez vroubků. A nevadí. Tyhle, super praktická věc, zajde se, jo, jedete někam. Táboři, dostanete chuť na buchtu, vezmete si sebou pešenku, mouku, mlíko. A prostě uděláte si buchtu. Jo. Já si tady ještě k tomu chci dát kompot, vole, co kecám. Zavařeninu z roku, je to tam vidět? Není to vidět, je tam to není vidět, jo. Hele, takhle, 2013. Jo. Zavařenina z 2013. Z vyklízečky je 2021, je domácí, už jsem jako chutnal a byla dobrá, takže věřím, že ta lista zavařená bude taky dobrá, nejspíš jablečná. Kurňa, teď mi tam zapadla lžíce, no to víš, že jo, no ale co se mi stalo, ty, já jsem čurák vyjebanej. Něco s tím udělám. Ty mi to ještě spadlo na zem. Tak jo, jdeme si kouknout, jak se nám to pěkně peče. A začíná to pěkně kynout. Já vím, to se nemá, ale... Ty vole, o! Tady nám to peče víc, jak tady. Budeme to muset otočit. Tak. Ať se nám to peče pěkně rovnoměrně. Šup. A tady. Tady takhle. Tak. Kdyby vás někoho zajímalo složení, tak místo citrinový kůry jsem tam dal pomerančovou kůru. Protože citrinovou kůru nemám. Jinak mlíko, vajíčko, cukr, pomerančová kůra. Kypřící prášek, vanilkovej cukr. Zapomněl jsem na něco. Všechno. Dám si tam tu zavařeninu, že jo. 2013.
Jo, krásná pečenka, co? Líbí se vám? Chtěli byste taky takovou pečenku? Nedávno jsem se na jednu prodával. Funglnovou, úplně funglnová, luxusní, nepoužitá, s návodem. Jo, tady ta už je použitá, že jo? To vidíte prostě. Špinavá nebo špinavá. Připečená, to prostě nejde umejt. Můžu dělat, co chci, ale to prostě nejde umejt, že jo? Jo, to bych opravdu musel odvrhnout nějakou dranou a na to seru. Nějaký drany kupovat, jo. Nebo z vyklízečky, že jo, jako, ale prostě to je moc chemikálie. Jo, mně stačí jar a základní píčoviny. Hygiena musí být, ale dezinfekce odsaď pocaď. Jo. Jako bakterie jsou hodný a špatný, tak dezinfekce taky. Dobrá. A pak už moc nebezpečná. A drana je svinstvo. Takže se nám to krásně peče, za chvíli to bude. Opravdu už jenom chvilička a můžu to vytahovat. Jdu si připravit špejly. Tak jo, jdeme se kouknout na tu super buchtičku z mouky z vyklízečky. Ne, mouka byla kupovaná. Takže hladká mouka, ale tam mi vždycky dochází, tak to musím koupit. Jo, ale... Vanilkový cukr z vyklízečky, kyprící prášek z vyklízečky, pomenečová kůra z vyklízečky. Ty vole, to už je. To už je, buchtička je hotová. Vypínáme. A za chvilku to zpracujeme. Krásná buchtička, jenom teda tady se mi tam zapíchla ta vyjebaná lžíce. Jo, takže vidíte, krásně se v té pečence dá upíct. Jo, prostě upekl jsem tady tu buchtu, upečete i jinou buchtu. Jo, myslím si, že když do toho pěkně takhle do kolečka poskládáte buchty, že v tom upečete i normální plněný buchty, jo, bavičené buchtičky. Prostě upečete v tom úplně všechno, jo. Je to super věc, jo. Opravdu nenáročný, nepotřebujete vůbec troubu, jo. Stačí vám blbá bomba, kterou seženete na každý blbý benzínce. Takže, tím se loučím. Počkám, až to vychladne. Rozkrojím, vysypu, rozkrojím, namažu. I když vás by mohlo zajímat, že jo, jak to z toho půjde vyndat. No, tak ještě počkáme, já vám to ještě ukážu. Koho by to zajímalo, tak tohle je spodek. Jo, to je to železo, na který se položí prostě takhle na vařič. Ve výsledku ono to na tohle stůj krásně pasuje. Tady jde plamen nahoru. Tady je, já nevím, milimetr dva. Prostě prostor. A peče to. A peče to krásně. Tak. Už nám to trošku vychladlo. Tak se do toho můžeme pustit. Schválně, jestli se mi to povede jednou rukou. Ale tady to krásně ostává. Základ, aby to šlo dobře ven, je, aby to bylo dobře vysypané. Já používám polohrubou mouku, ta se mi osvědčila nejvíc. A když není polohrubá, tak klidně hrubou. No, ta mouka, hrubá mouka. Je to vysypaný hrubou moukou a ta je z vyklízečky, jak jinak, že? Já si myslím, že to z toho vypadne. Raz, dva, a lidé se. Jednou rukou to dělám, jednou rukou, lidi, jo? Hop. Hop. Krásná práce.
Krásná práce. Jo, takový kolečko krásný. Mám to krásně rozkrojený. Povedlo se, nevezlomilo se to, nic se s tím nestalo. Žem teda mi dalo trošku problém otevřít, ale je dobrý. Je dobrý. Má takovou trošku. Je dobrý. Prostě je dobrý. Normální jablečný džem. Tak jo. Jo, to půjde. Hop. Žijeme samozřejmě zadarmo, a to už jsem říkal, že zvyklí zečky. Tak. Nebojíme se toho, je to zadarmo. Ber kolik chceš. Však tam máš ještě celou bednu. A nepočítám, kolik jsem toho vyhodil. Ty vole. Tak. A je to prázdný. Tak. Je vezmeme tohle. Takhle přiklopíme. Tak. A máme buchtu. Krásnou buchtu. S jablečným džemem uvnitř. Jo, pečenka není vůbec připálená, nic. Prostě pohoda, paráda. Doporučuju. Mějte se fajn a dobrou chuť.